Strana 5, cvičení 6, přečteme si zadání, počítejte tam a zpět. Podobné cvičení už jsme dělali dvakrát, takže já tentokrát nezačnu tím prvním, ale vyberu si něco z prostředku. Mám počítat po milionech od 738 milionů 832 tisíc do 740 321 tisíc. Tak, vezmu si na to znázornění a zapamatoval jsem si to číslo 738 milionů 321 tisíc a mám přidávat a potom ubírat po jednom milionu. Tak, znázorníme. Teď to bude chtět trošičku trpělivosti. Tak, u čeho začnu? Co tohle jsou? 100 miliony. Mám tady, mám tady 100 milionové šeky. Jeden, dva, to je, jo, 100 milionů, 200 milionů, 300 milionů, 400 milionů, 500 milionů, 600 milionů, 700 milionů. A teďka 10 milionové šeky. 3, 10, 20, 30 milionů, 8 milionových, milion 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 8 milionových a teďka cihličky 100 tisícové 3, 10 tisícové 2 a tisícovka 1. A mám přidávat miliony. Tak, přidám 1 milion. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže 739 milionů 321. Nic jiného se mě nehnulo. Dál zase přidám 1 milion, ale tady si to opravdu přepočítám, protože 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pozor, 10 jednotek nižšího řádu nám tvoří jednotku vyššího řádu, takže já tady přidávám, já tady přidávám další, co to je 10 milion, takže už mám 740 a tady bude nula, protože tady nám miliony chybí, ty jsem škrtnul, 740 milionů 321 tisíc a já jsem už na tom čísle kde se měl být, tak to bylo rychlé. No takže teďka to bylo přičítání a teďka budeme ubírat ten jeden milion. Tak, ale já nemohu tady z tohle toho vzít jeden milion. Já musím vzít jednu milion, desetimilion, jeden desetimilionový šek a rozměnit ho za miliony. A teprve potom můžu ten jeden milion vzít takže Rozměnil jsem toto číslo a už mám 730 a tady mám 9 321, tam se nic neděje. No a teďka ubírám pouze ten 1 milion, takže beru jenom milionový šek a mám zde to počáteční číslo 738 321. Znázornění trošku delší, ale potom už to bylo fajn. Tak, společně jsme udělali tohleto cvičení, no a ta ostatní záleží na vás. Jestli budete psát za sebou jenom ta dlouhatánská čísla, jo, jsou to čísla v oboru velkých čísel, že jo, od nuly po miliardy, takže to jsou hodně dlouhá čísla. A nebo si dáte práci ještě i se znázorněním. Záleží opět jenom na vás.